Dobré ráno, dobré dopoledne, dámy a pánové. Moje jméno je Petr Plodík, jsem ze společnosti M Computers a my zastupujeme společnost NVIDIA v Čechách, na Slovensku a v regionu, primárně v oblastech akcelerovaných výpočtů, čili těch grafických akcelerátorů a dále jejich takzvaných DGX systémů, což jsou vlastně servery přímo určené pro nějakou akceleraci machine learningových a AI aplikací. A já v té následující zhruba 3/4 hodince tak s vám pokusím shrnout, kam NVIDIA kráčí, co má aktuálně, co připravuje a i to, že NVIDIA dneska už není jenom výrobcem herních karet, ale má vlastně portfolio právě pro podporu vědy, výzkumu, ale nejenom po stránce hardwareu, ale především po stránce softwaru. Takže vám představím ten software, který je potřeba na těch kartách mít, aby to fungovalo. No a jako úvod, tak jsem si připravil úplně známý graf vývoje výkonnosti počítačů a ten Moorův zákon, vlastně exponenciální růst. A nějak jsem si jenom dával dohromady, jaké jsou vlastně dneska technologie. Ono totiž ještě pár let zpátky to bylo strašně jednoduchý. Pokud jste potřebovali počítat, měli jste Intel a víceméně výručně Intel a buď to jste udělali cluster, nebo jste udělali nějaké SMPčko, velký server a tam to zase bylo jednoduché, protože tam vlastně jediná firma tak byla SGI, dneska HPčko. Takže z toho se takhle postupně poskládali ty své výpočetní zdroje. Hardwareově relativně jednoduchý návrh, softwarově to samé, měli jste x86 platformu, a nad tím vlastně postavený software, který tady dlouhodobě byl, takže ty aplikace se daly krásně přenášet z generace na generaci a ten růst toho výkonu, který šel současně s růstem procesorového výkonu, tak jste dokázali u těch aplikací udělat. No ale jsou tady dneska limity výroby procesoru, výrobního procesu a to zmenšování transistorů nejde dál, takže se na řadu přihlásili zhruba v půlce toho 2010, toho prvního desetiletí, nebo druhé desetiletí 21. století, nové technologie a byly to akcelerátory. A bylo to právě NVIDIA, která vlastně přišla s tím přístupem. Máme kartu, na to máme velký výpočetní výkon pro grafické zpracování, proč to nevyužít pro vlastně zpracování dalších výpočtů. A přišla s CUDA-ou. To byl zhruba rok, tuším, 2006-2007 a nástup programového modelu, kdy jste vlastně dokázali kód, který jste potřebovali pro provoz vlastně výpočetních aplikací, tak spustit nad tou grafickou kartou. A to byl docela vlastně přerod a změna, čili nástup v podstatě těch akcelerovaných výpočtů a pomoci si s tím, že to, co už neupočítám na procesorech, můžu počítat dál na těch grafických kartách. Masivní paralelismus, spoustu kódu a vlastně ten kód takhle rozdistribuovaný na ten akcelerátor. Zase bylo to relativně jednoduché, ale dneska, já jsem včera sednul a s vámi jsem sepsal pár těch jenom technologií, které mě napadly, které se objevují kolem té NVIDIA, spoustu firm vidělo ten úspěch a začalo vlastně vyvíjet podobné akcelerátory, podobné čipy a nejenom AMDčko v podobě karet, jo, ještě možná u těch procesorů, tak AMDčko si dal trochu oddech a v roce 2017 potom oznámilo zase novou generaci, takže dneska zase na těch AMDčkách tak se dá docela pěkně počítat a v tom příštím roce nebo letošním roce tak má docela zajímavý produkty, kde by se dá dalo pokračovat v těch procesorových výpočtech. Je tam IBMka, nově se objevily i výpočetní klastry na ARMech, je tady nějaká otevřená RISC-V instrukční sada a zase na tom se dají stavět počítače na všech akcelerátorech. Pokud se podíváte, tak NVIDIA s Teslami tak to odstartovala, AMDčko je tam. Je tam spoustu věcí, se dá dělat na FPGAčkách dneska a tam jsou vlastně dvě firmy, Xilinx, Altera, to je Intel. Google udělal svůj vlastně akcelerátor primární na akceleraci TensorFlow frameworku. Jsou tam nějaké nové další věci. Huawei na podzim zase ukázala, že má co nabídnout po stránce technologií a po stránce vlastně těch hardwareových akcelerátorů. No a Intel udělal pár akvizic, Nervana, Movidius nebo NEC, kdo jste znali jejich Earth Simulatory, takový velký superpočítače. Dneska má zase jenom kartu PCI, kartu, která dokáže vektorově vlastně akcelerovat určitý typy počítačů. Takže pánům, co vlastně mají navrhovat hardware dneska pro tu infrastrukturu, tak ani moc nezávidím, protože těch technologií je strašně moc a jde vlastně zvolit ta, která nějak bude mít do budoucna smysl. Ale co je důležitý, na kterou možná vám jako uživatelům sebe dobře programovat a budete ji moc využít. Protože ten software a ten programový model, který vlastně nad tím se celý jako vrství nastaví, tak je zásadní. No a mluvím o tom, protože NVIDIA s tou CUDA-ou s ní neskončila a vlastně během těch posledních 10 let tak do toho softwaru začala přidávat další kousky skládačky, tak aby se vlastně ty karty daly využít nejenom pro ty vědecko-technické výpočty, ale primárně dneska pro oblasti machine learningu, deep learningu. Jo.
tolik úvod. A pokud mohu pokračovat z pohledu HPC, dneska vidím vlastně konvergenci toho tradičního HPC prostředí aplikací a právě těch machine learning, deep learning aplikací. A je tady nějaké porovnání, vlastně potom nějak přišla ta CUDA. Dřív to byly víceméně v HPC jenom ty primárně vědecko-technické výpočty. Dneska se k tomu přidává právě ten deep learning, zpracování a neuronové sítě a potom ten machine learning. A tady, když se podíváte, tak dneska vlastně více jak půlka z toho HPC světa jsou machine learning aplikace, ale jsou to hodně aplikace z průmyslu. Komerční firmy, které pochopily, že na to můžou vlastně dělat svoje věci a dělat vývoj a i nasazení umělé inteligence, tak do toho začaly šlapat. Možná to je ten důvod, proč se kolem toho v té oblasti hardwareově objevilo tolik hráčů. Oni tam vidí potenciál nejenom od vědců, ale právě i u komerčních firm a tam jsou ty peníze, které si potom firmy vývojáři mohou dát. Takže to je jenom ta konvergence a vlastně potom i v tom datovém centru potom vlastně skloubit ty požadavky tradičních HPC aplikací a těch možná nových machine learning, deep learning aplikací. No, já jsem si připravil vlastně nějaké aktuální portfolio NVIDIA karet. Není vůbec kompletní, já jsem tam jenom vyzobal ty zajímavé karty. Pokud se podíváte, tak jsem tam úplně na začátku uvedl GeForce, což jsou ty herní karty. Možná pro srovnání, protože pro vás často to může být jakýsi vstup do toho světa počítání, akcelerace. Karta, kterou můžete mít ve svém PCčku, nějaké pracovní stanici. A je to karta, která má, když se podíváte ty parametry, tak brutální výkon. Ale karta, která zase je spíše limitována na tu pracovní stanici, a to nejenom po stránce hardwareový, takže je přizpůsobená víc tomu Tavru, ale tak a ukážu vám dál i dneska po stránce licenční NVIDIA, co kolem toho vymyslela. Dalším zástupcem tak je Quadro. Zase to Quadro, ono má spoustu, řád je tam 4000, 5000, 6000, 8000. Já jsem budu jednoho zástupce, který je hodně zajímavý. Pokud někdo by nevyužil třeba ty tenzory jádra nebo všechny ty nové vlastnosti těch nejvýkonnějších karet, tak to Quadro je hodně zajímavý z pohledu výpočetní výhody na těch CUDA jádrech. Má už dneska nějaká tenzor jádra a poměr cena výkon do serveru, tak je to zajímavá alternativa. Nová karta od NVIDIA, to je podzim loňského roku, tak je Tesla T4. Ty první čtyři karty RTX označované jsou vlastně postavené už na novém čipu od NVIDIA, takže tady vidíte parametra má, tak jsou na tom skvěle. A ta T4, ta karta je hezká v tom, že má jednak super cenu, a když se podíváte, tak má nejmenší spotřebu, 70 W. Je to vlastně jednoduchá jednoslotová PCI karta, kterou dáte vlastně do jakéhokoliv serveru, nepotřebuje externí napájení. A byl to víceméně takový jakoby kompromis udělat co nejvýkonnější kartu tady do toho jednoho slotu, primárně určená na potom to vlastní zpracování těch neuronových sítí, ten inferencing, na co ta karta je skvělá, dosahuje tam výborných vlastností a hlavně jakoby poměr cena výkon, tak vychází výborně. No ta vlajková loď NVIDIA v oblasti vůbec těch vědecko-technických výpočtů a na deep learning, tak je V100, Tesla V100. Je to tady ta kartička, takhle vypadá, tady té verze v SXM2 slotu speciálním, takže není to vlastně jakoby PCI karta, ona už má na sobě vlastně ta rychlá rozhraní NVLinková propojení těch karet mezi sebou, takže speciální slot. Tady ta karta byla oznámená na jaře 2017 a obsahuje 21 miliard transistorů. Jo, čili zároveň to vlastně nejvýkonnější čip, nejvíc transistorů na světě, co takhle se dá na tom vlastně koprocesoru, když tak řeknu, dosáhnout. 30 GB paměti, tak její cena, tady v ruce držím 250 000, tak je, tomu odpovídá. Ale je to nejlepší, co se vlastně dá na trhu dneska sehnat po stránce výkonnosti. Když se ale podíváte, tak po stránce vlastně i jak toho floating point výkonu na nějakých teraflopsech, tak poměr potom jednak cena, ale hlavně tu spotřebu, tak není nejlepší. Ona opravdu je naboostovaná, aby tam dala ten maximální výkon, který je možný udělat, ale třeba po stránce výkonnosti na tu spotřebu, tak ta T4 tam potom vítězí. No, na té kartě je super, že má právě to NVLink rozhraní, což je v podstatě možnost provozovat ty karty v jakémsi GPU SMPčku, čili vlastně mít těch karet v systému více a propojit je mezi sebou a mít tak vlastně jedno velký GPUčko s jednou velkou sdílnou grafickou pamětí. Což je přesně to, co se dělá v těch dalších systémech, a to jsou právě ty od NVIDIA vyvinuté servery DGX1, DGX2.
DGX 1 má 8 těchto karet v sobě, DGX 2 dokonce 16. Takže potom v tom jednom serveru, a někdy Nvidia říká, to je naše nejvýkonnější GPUčko, které máme, ta DGX 2, máme 81 000 CUDA jader, máme tam 10 000 speciálních Tensor jader a vlastně sdílená paměť na tom GPUčku tak je 512 GB paměti. Jo, takže to je to nejvýkonnější, co je. Samozřejmě ten NVLink je tam jakoby zásadní, jak těch 16 karet propojit mezi sebou, aby tam v tom nebylo nějaké slabé místo, tak NVIDIA do toho systému dala ještě svoje speciální switche, NV switche, který ten blok vlastně propojila dohromady. Ukážu vám potom dál. Takže ta cena, když se podíváte, a já zase tady jsem uvedl v podstatě orientační ceny, berte to spíš pro zajímavost, jak vlastně ty ceny mohou být pro edu segment a v jakých řádech se bavíme. Ale třeba ta škálovatelnost nebo ta cena není lineární, byť DGX 1 je vlastně půlka DGX 2, té DGX 2 jsou další technologie navíc, právě pro škálování, propojení těch grafických karet mezi sebou, těch 16. Jo, takže i ta spotřeba tomu odpovídá, je to ale dneska to nejvýkonnější železo v jednom serveru, co je, a asi není tajemství, že za měsíc a půl se tady ta DGX 2 objeví v IT for Innovations, bude tam vlastně první DGX 2 ve střední východní Evropě a je to vlastně, ona je nová, ona vlastně přišla prvně na podzim na trh, takže je super, že vlastně v rámci toho tak třeba bude možnost si vyzkoušet a ty algoritmy na tom zprovoznit. Jo, čili takhle je to aktuální portfolio. Těch karet je tam jakoby víc, já jsem jenom vybral to, co je nejzajímavější, zase pro třeba specifické nějaké výpočty může být zajímavější nějaká karta. NVIDIA má třeba ještě DGX Stationu, což je pracovní stanice, zase velmi tichá, se 4 kartama, spíš v tom workstationovém provedení, chlazená vodou, to CPUčko, grafické karty, takže můžete mít tady učebně, můžete mít u sebe a můžete na tom vlastně provozovat výpočty. Takže taky zajímavý kousek. Tady spíš jenom, abychom měli od těch úplně nejzákladnějších karet potom dál. No a co je super, že vlastně nad všemi těmito kartami tak můžete provozovat ten samý softwarový stack. To znamená, odkudy a nad kudou potom postavený další knihovny a frameworky. Takže můžete začít klidně od toho PCčka, ví věci sami, až potom, když teda dosáhnete a máte nějakou aplikaci vyvinutou, nějaký kód, tak ji prostě můžete přesunout na tu DGX 2 a zkusit si, jak to pojede s tak velkou obrovskou pamětí. A tak to je docela pěkné, jakože ten softwarový stack nad tím tak je stejný. Odměna licenčních podmínek, řešili jsme to vlastně, jak se snetem s dalšími uživateli. Je to o tom, že vlastně NVIDIA na podzim roku, nebo v prosinci 2017, překvapila relativně tu komunitu s tím, že řekla, no tady ty GeForce karty, které se pěkně počítají, tak my nechceme, aby byly používané v serverech, v datových centrech. A neřekla to jenom tak, že technologicky tam nejdou, ale řekla to přímo tady nějakou EULou, takže že stahujete drivery těm GeForceům, tak odsouhlasujete, že vlastně ta karta nebude používána v datovém centru. Řešili jsme to, bylo to hodně vlastně řešení na celé worldwide úrovni, zase podpora akademického světa, tam hodně těch věcí vzniká, tak jestli nebude nějaká výjimka, není tam, ale NVIDIA nabízí zase řadu programů, který podporuje a třeba slevové programy právě ty dražší karty, aby byly dostupné i pro akademický svět. Tak tady to jenom jedna zmínka. A tady to říká NVIDIA, že vlastně ty Tesly byly primárně navržené pro datová centra, pro 24x7. Dokonce jsem slyšel, že těch GeForceů tak budou umisťovat nějaký čipy, které budou sledovat vlastně vytíženost a nasazování algoritma umělé inteligence, který řeknou, ne, tady ta zátěž, která na tom byla, tak odpovídá datacentrový a jo, že by to mohlo mít případně i vliv na záruku, ale v praxi jsem to neviděl, jo, byly to věci, které se kolem toho vyrojily. Nicméně ta Tesla tak je primárně připravená i konstrukcí, i chlazením té karty, tak aby byla provozovatelná v datovém centru. Je tam daná jasná záruka, která může být jakoby i x let, nejenom ten GeForce, který má nějakou omezenou záruku. Ta karta je výkonnější v dual precision výpočtech a má obvykle i větší paměť, takže tam i ty výhody za tu cenu jsou, ale to porovnání si případně udělejte sami. No a pár specifikací T4, protože o ní zatím se moc jakoby neví, ta karta je hodně zajímavá, to je ta jednoslotová 70 W. A ona je hezká v tom, že vlastně na ten inferencing, jo, na to nasazení potom rozpoznávání obrazů, nějaké hlasů, překlady a tak dál, tak má super parametry a dokonce je vlastně navržená tak a má i speciální jádra, aby dokázala pracovat na menší přesnosti.
Jo, takže ta T4 umožňuje dokonce i některé z těch vrstev neuronových sítí řešit třeba s přesností int 4, 4-bitové. Tím pádem to udělá vlastně výrazně rychlejc a dokáže celý ten proces zrychlit. To znamená, není potřeba jet na FP32 pořádně full precision, ale vy můžete, vlastně ta karta to umí, tak provozovat některé ty vrstvy na nižších přesnostech a tím vlastně celý ten výpočet urychlit. Já jsem zapomněl ještě jednu věc a to zmínit, to je taky docela zajímavý v tom přehledu, kdy se podíváte ten tenzor, teda flopsový výkon. To je výkon, který je výrazně vyšší než to, co vidíte třeba ve Floating Point 32, nebo byste viděli v Double Precision. Je třeba 10x větší než těch kartách a je to právě výkon v těch machine learning aplikací a zpracování takového množství jakoby operací za vteřinu, ale pro ty machine learning, deep learning aplikace a vlastně nasazení těch tenzor jader. Jo, vlastně speciální jádra, který ty matice dokáží řešit rychleji a zároveň tam hraje roli i jako mixed precision, kdy on dokáže určité výpočty vlastně tu přesnost tam snižovat, tím pádem zpracovat větší počet transakcí za vteřinu. A když se podíváte, tak ta DGX2 má 2 petaflopsy v jedné krabici tady těch operací. Jo? 2 petaflopsový výkon všech tenzor operací. Neplést si, není to 2 petaflopsový, to, co by to bylo v Linpeku a v TOP 500, ale prostě ten výkon takhle zdá. Mimochodem, dneska nejvýkonnější počítač Summit od IBMky, taky zase kombinace jednak máme procesorů, ale ta výpočetní část, ta je tvořená NVIDIA V100 touto kartou. To je vlastně karta, která dělá ten výpočetní výkon v Summitu, dneska v nejvýkonnější počítač na světě. A ten výkon je tam, tuším, 120 petaflops, který dosahuje, jo, ale to je ten Limpekový v té, tuším, Double Precision, co se počítá. Takže to jenom pro porovnání, tady to má 2 petaflopsy v tom. A jo, a co je zajímavé, vlastně pouštěli ty machine learningový benchmark tady na tom a ta výkonnost toho Summitu byla 10 exaflops. Jo, a takže jakoby boj o exaflopsový počítač, někdo by řekl, jasně máme ho, ale ne, to je trochu jiný exaflops. Ale jakoby v těch machine learning tenzor operací ten Summit dosáhl 10 exaflopsů, to jsou ty tenzor operace. Jo? Tak, takže to je 4 a právě ta krásná věc používat i nižší přesnost a tím pádem zrychlovat ty výpočty. No a je tady dole taky ukázka několik příkladů rozpoznávání vlastně obrázků, tak 27x vyšší výkon proti procesoru, tady zase v podstatě v rozpoznávání řeči 21x, no a tady to je ten Google, to je ten překladač 36x rychlejší než CPUčko. Jo? Kdybyste chtěli víc parametrů o těch DGX systémech, tak jenom jsem je tam uvedl na těch slidech. A tady ukázka, jak vypadá ta DGX2. Zase pro zajímavost propojení těch GPUček 16 mezi sebou. Tady jsou vlastně ty velký NV switche. Těch NV switchů je tam 12. A víceméně ta celková propustnost, to proč to ukazuju, vnitřní propustnost toho switche uvnitř je 2,4 terabajtů za vteřinu. Tak abyste dokázali vlastně komunikovat každá ta grafika s každou, to je ta vlastně maximální celková propustnost těch switchů a celé té architektury propojení 16 GPUček dohromady. NVIDIA si tady ten design nechala pro sebe a víceméně uvolnila tu specifikaci i OEM partnerům, takže na trhu uvidíte něco, čemu se říká HGX2, což je vlastně jenom ten blok 16 GPU karet a vlastně dala to OEM partnerům, takže jako první Supermicro letos by mělo vlastně mít dostupný systém na této platformě. V HPčku se o tom taky hovoří, že vlastně bude takový ten A-brand, který bude mít tento systém, takže jakoby NVIDIA se nechává specifikovat pro sebe, ale budou dál i platformy, které na tom budou postavit dál. Výhoda je tedy DGX2, že vlastně NVIDIA vždycky ty technologie dává prvně do těch svých technologií a pak pokračuje dál. Co je zajímavé, ona zároveň na tom testuje ty frameworky. Jo, takže kdo sleduje i třeba jednotlivé verze, tak tam vidíte optimalizaci právě pro těch 16 karet. To taky není úplně jednoduchý. Takže vlastně i během té doby dochází postupně k optimalizaci, k vylepšování těch algoritmů na právě 16 GPU bloky. Jo. A takhle se vypadá ten HGX2 pro zajímavost. Ty 2 petaflopsy, to je daný těmi 16 V100-kami. Zároveň kolem toho má, pokud by zajímalo ta NVIDIA DGX2, tak má 8, respektive 10 100 gigabitových připojení.
100GB Ethernet, respektive InfiniBand, to je konektivita té DGX dvojky, abyste vlastně měli data mohli zpracovat. A to už není úplně easy zase zabudovat do nějaký stávající infrastruktury. Mít tam potřebný networking, mít tam potřebná disková pole, které ten výkon dají. Takže NVIDIA zase pro zjednodušení udělala nějaké referenční architektury. Nazvala to DGX pod Reference Architecture, která vlastně je obecná pro ty DGX systémy, co by ta okolní infrastruktura měla splňovat. A z ní potom jednotliví dodavatelé diskových polí tak udělali svůj referenční design. První byl Pure Storage s Aristou, druhý byl NetApp, pak DDN a IBM s tím Spectrum, s GPFSkem, tak udělali další referenční architekturu. Je to zajímavé, my jsme dělali několik návrhů. Třeba v tom NetAppu tam je hezké to, že to je s Fiskem, je to celé na 100 gigabitů a je vlastně to diskové pole od NetAppu, tak má 100 gigabitové připojení přímo na vlastně frontendu toho diskového pole, takže se to relativně lehce navrhuje. Tak tam, pokud by tady to někoho zajímalo, tak uvedl jsem linky, jsou to odkazy, dovíte se víc. No, ale základní kouzlo té NVIDIA a třeba těch DGX systémů tak je v softwaru. A tady zase NVIDIA udělala spoustu práce, aby ten systém byl jednoduchý na používání pro uživatele, pro vědce, aby se nemuseli starat s tím, že budou postupně instalovat tam všechny ty věci, které tam mají být a jich opravdu hodně, aby prostě počítali. To znamená, pokud dostanete ten DGX systém a dá se právě, je to docela hezká referenční architektura, jak třeba nastavit to datové centrum, vím, že kolegové vlastně podobnou architekturu, tak mají i metacentru, mají nasazenou. Co je to, že máte vlastně na tom systému host operating system? To je Linux, je tam primárně Ubuntu. V tom Ubuntu máte vlastně nějaký základní drivery na tu NVIDIA a nad tím Ubuntu tak leží vrstva virtualizace nebo paravirtualizace, v tomto případě Dockeru. A do toho Dockeru vlastně vy si stahujete jenom jednotlivé image podle aplikace a podle frameworku, který používáte. Jo, NVIDIA právě tady kolem toho tak udělala relativně hodně práce. Celý ten vlastně takhle ten image, který na tom je operační systém, to Docker prostředí, tak dává jakoby svůj operační systém. Takže když zapnete tu mašinu, tak ona vlastně naběhne a hnedka tam máte zprovoznění to prostředí Dockeru. Mám tady zmíněný právě hodně ta vědecká obec, tak říká Docker, tomu my moc nevěříme. My radši máme do HPC obecně obec, my máme Singularity, tak od podzimu, tak ty image jsou vlastně podporovaný i na Singularity, což je pro tu HPC komunitu super. V té AI komunitě nebo i v tom průmyslu často to mějí na tom Dockeru. Takže Singularity podporováno, no a vy vlastně stahujete do toho Dockeru jednotlivá prostředí, což je super, protože jenom když si vlastně vezmete, jak celý ten stack je nasizovaný a že tam máte nejdřív driver toho GPUčka, nad tím potom máte postavenou tu kudu, která vlastně dělá tu vlastní akceleraci. A do toho potom sázíte ty jednotlivé machine learning frameworky a jsou tam věci QBLAS, bývá první, která se tam instaluje, QDNN pro vlastně podporu těch neuronových sítí. Jsou tam knihovny pro vlastně tu kolektivní komunikaci těch jednotlivých GPUček. To je, tuším, NCCL, jo, který se tam instaluje. A nad to potom instalujete ty jednotlivé frameworky, to znamená TensorFlow, Caffe, PyTorch a další věci. Tak je to relativně složitá práce a vlastně ty jednotlivé vlastně vrstvy, abyste vyladili a to, jaká verze, jakého frameworku, s jakou verzí té knihovny, tak nemusí být úplně jednoduchý. A hlavně tady se strašně vyvíjí. Jo? Ten vývoj je tam opravdu hodně rychlej, my studujeme vlastně měsíce nebo půl roku, rok, velký pokrok, jednak odstraňování chyb. To jsou ty nové verze zabezpečení, ale i třeba co se týče vlastností a zlepšování výkonnosti, vlastně využití toho hardwareu v těch jednotlivých knihovnách. Takže potom, aby ten admin nedělal nic jináčího, než sledoval vlastně ty jednotlivé verze všech těch komponent a teďka nějak to pro ty věci ladil. No a hezký teda na tom systému je to, že on to vlastně NVIDIA dělá za vás. Jo, ona ví, jak fungujou a i od těch vlastně jednotlivých frameworků, od toho TensorFlowu, potom dál, jaké jsou ty optimální verze, testuje to, nastavuje vám vlastně v tom Dockeru i přímo ty proměnné prostředí, jo, aby to bylo optimální. A v tom to jakoby hezký je, vy pak vlastně jedním příkazem si tady zaktualizujete, dostanete tam ty jednotlivé vyladěné věci a NVIDIA vlastně to celý supportuje v jednom balíku. Takže co koupíte, viděli jste možná správně, byla ta uvedená cena plus support, podpora od NVIDIA. V tom máte vlastně v tom balíčku podpora i toho celého steku, který nad tím je. Takže dokonce, kdyby někdo počítal věc, řekl, tady to mi nefunguje, tak NVIDIA v rámci toho supportu se podívá a řekne, je to hardware, je to na úrovni driverů, kudy, knihoven, dokonce i na úrovni, pokud odhalí chybu třeba v tom TensorFlow, tak ona dokáže jít za Googlem a je to takhle nastavený, řekne, hele,
tady je chyba, v další verzi zkuste to opravit. A v rámci těch open source komunit, tak vy tady aktivní a dokáže vám vlastně tu podporu a ukazovali příklad, kde to docela pěkně zafungovalo. Čili vlastně v rámci toho, ono to hodně míří na firmy zákazníky, tam vlastně mají zatím biznis, potřebují počítat, jo, takže tu podporu tam vlastně mají na nejenom železo, ale i ten celý softwarový stack. Čili dokre prostředí a v tom ty jednotlivé image, no a aby toho nebylo jakoby málo, tak nabízí uživatelům k dispozici něco, čemu říká NGC. Původně to byl NVIDIA GPU Cloud, ale ten cloud je hodně zavádějící, protože to nebyly žádné výpočetní zdroje, které vy byste u NVIDIA měli a počítali. Ale je to repozitory těch dokrových imidží. Já se teďka zkusím předsvaknout tady do prohlížeče a ukážu vám, jak to prostředí vypadá, protože to je podle mě zajímavý a inspirativní. Jo, ngc.nvidia.com a máte tady úplně základní rozcestník. A tady vlastně, když se podíváte, tak máte ty jednotlivé aplikace. Takže se podívám, jo, a co je dobrý, nejsou tam jenom ty deep learning nebo machine learning prostředí, ale jsou tam věci kolem i HPC, tradičních aplikací, jsou tam věci právě pro urychlení toho inferencingu, věci na vizualizaci. Ukážu vám a potom nějaké infrastrukturní. Pokud začneme u toho HPC, tak tady se vám vlastně nahrajou podporované HPC aplikace. A zase, pokud s těmito aplikacemi děláte, tak není nic jednoduššího, než se přihlásit k tomu systému, říct, půlnout si tam vlastně jednu tady z těch imidží, z těch kontejnerů, ono se vám vlastně krásně stáhne a vy hnedka můžete vlastně bez nějaké instalace tak jet. Jo, NVIDIA udržuje vlastně ty verze zase, aby byly aktuální, takže pak tam vidíte jednotlivé verze třeba těch balíků, krásně to vidět, ukážu vám u toho TensorFlow, kdy vlastně vidíte jednotlivé varianty verze toho TensorFlow a NVIDIA se stará o to, aby v té verzi to jako bylo optimální, takže vy pak si to stáhnete, případně si uděláte jednoduchou aktualizaci zase z toho Docker repozitory, stáhnete si a máte se aktualizovaný celý ten stack. Takže takhle jednoduše a jsou tam aplikace, které vlastně, co jsem viděl včera, kolega Ruda prezentoval, některé z nich tady jsou. Jsou tady třeba i věci kolem, je tady PGI. Jsou tady věci kolem jo, několika použitelných, podle mě rozumně, HPC aplikací. Kolem toho deep learningu, tak je toho ale víc. A to je vlastně to, kdo, s čím NVIDIA tady začínala a podpora těch, řeknu, hlavních frameworků. Takže jednak můžete mít čistou kudu na instalovaci a jednak tady máte kafe, Chainer, máte tady Theano, které se používá určitě tady TensorFlow, máte tady potom i aplikaci další stran, H2O, viděl jsem tady Kinetiku, jo, zase na GPU in-memory databáze. Je tady Tensor RT, což je runtime, ukážu vám na vlastně zase zlepšení inference. Je tady Tensor RT Inference Server, budu o tom mluvit, celý prostředí, je tady třeba MATLAB, jo, takže tady z toho vy si jenom rozkliknete tu věc, tady dostanete, ten portál slouží k tomu, že tady máte vlastně uvedený, pokud se přihlásíte, tak přímo ten pool command, který jenom skopírujete do toho svého dokrutého prostředí a on vám vlastně ty věci z toho NGC stáhne. Jo, takže tady se podíváte, jaký ty verze jsou a zase třeba tady je tady návod, jak to udělat. A jo, pool command a máte tady podle verze a zase je tady i dál potom historie těch verzí, které můžete mít a postupně si ty image stahovat. No takže skvělá věc, mohla by to být i vlastně věc, pokud to prostředí máte rozchozené, máte tam to Singularity nebo Docker, tak tady ta věc není závislá na tom DGXu. Jo? Takže i vlastně běží nad řeknu v vozovkách, jakoukoliv CUDA, grafickou kartou. U toho DGXa je to optimální, protože kvůli tomu se to jakoby vyvíjelo a je tam ta podpora, ale dá se stahovat a ten přístup, pokud si zaregistrujete, tak se dá získat a tady ty image jako relativně hezky stahovat. Takže aplikací je tam dost. Budu mluvit tady o tom Rapids prostředí pro machine learning trochu. Zase inference, je tady několik zajímavých technologií. A zmíním ještě vizualizaci a zase tady hodně i věců potom pro vlastně vizualizaci těch svých výsledků, tak používá index, může používat, to používá ten Paraview, tak tady je spoustu vlastně věcí, které si jenom dokáže stáhnout. Nemusí ty vlastně instalovat a může krásně ty věci v tomto. Testovali jsme pár i tady v Čechách, třeba nad tím indexem aplikací, na té naší testovací DGX stationě, tam je to hodně o paměti, kterou máte vlastně k dispozici, abyste tam mohli ty výpočty nad tím provádět. A nějaké infrastrukturní věci, jo, základní. Takže to je NGC Cloud, ta věc, která má jakoby pomoct hlavně zjednodušit a
primárně věcům stáhnout si prostředí, které mají a na tom jet. Tak. Jo, tady jenom pro zajímavost, jak vypadá ta image toho DGX operačního systému, v jakých verzích tam to Ubuntu je, hlavní verze, předchozí verze, jaký tam vlastně Docker, tam je CUDA už desítka v té nejnovější verzi a tam je třeba v tom version history se vidíte, jak ty jednotlivé minor verze čím se liší, že tam mají abilitovaný ty GPU drivery a tady vlastně automaticky jenom příkazem se vám krásně ta celá image takhle jak je, tak zaktualizuje na ty nejnovější věci. Ty prezentace budete mít dispozici, tak to spíš pro zajímavost. Tady to jste viděli, podporované aplikace a tak dále. No a k tomu softwarovému stacku, a tady to je vlastně to, co NVIDIA dává jakoby v oblasti toho softwaru, jaké dává knihovny k dispozici a celý ten programový model. A zase je tam spoustu novinek, pokud se podíváte. Základ byla ta CUDA, jo, vědecko-technické výpočty, 11-12 let stará technologie. Do toho pro vlastně primárně ten trénování neuronových sítí QDNN, nově přibyly loni na podzim vlastně dva balíčky a to bylo to, že vlastně NVIDIA se hodně soustředila na to trénování těch neuronových sítí. Ale potom to vlastní nasazení těch neuronových sítí, tak tam zase zapracovala a je tam celý balík, který se vlastně věnuje a dokáže využít i třeba těch nových karet v oblasti toho vlastního nasazení neuronových sítí. No a pak je relativně nová oblast, která se týká vyloženě machine learningu, čili ne deep learningu, práci s neuronovými sítěma, ale k klasickému machine learningu do práci s velkými daty. A tam oznámil zase jako jeden celý velký balík, který mu říká Rapids. V tom Dockeru je to zase krásně celé stažitelné a tam jsou takový ty klasický nástroje pro datové věce, práci s daty, analýzy s daty, které možná běžně používáte, jenom je zabala do jednoho balíku a hlavně dala tam tu optimalizaci, akceleraci na GPUčkách. Jo, takže to je Rapids prostředí a to bylo oznámený loni na podzim vlastně na supercomputingu v listopadu. Tak, k těm technologiím já tady vypíchnu některé z nich a jsou tam vlastně i další potom informace. TensorRT, to je vlastně runtime potom na ten inferencing, který vám dokáže zakcelerovat potom to vlastní nasazení neuronových sítí. Jo. Takže zatím je spoustu algoritmů, jsou to věci, které právě dokonce tady píšou 4x, 40x proti počítání na CPUčkám. Zase dál dokáže využít ty nejnovější grafické karty, třeba ten Turing, ta T4, dokáže pracovat s tím Mixed Precision, a tak dál, ale hlavně dokáže třeba to vlastně nasadit i, a to je další hardware oblast, kterou jsem nezmínil za NVIDIA. NVIDIA oznámila i několik novinek na jakoby tom konci těch jakoby zařízení, to znamená zpracování videa u kamer, nebo samoředitelná auta, tak má vlastně svoje čipy, které jsou tady na tom jakoby konci, kde taky dochází ke zpracování těch neuronových sítí, ten právě inferencing. A tam míří i tady to TensorRT. Oznámila něco, čemu se říká NVIDIA TRT Hyperscale. A to je zase kombinace Dockeru a Kubernetes. To je to, abyste vlastně mohli potom nasadit tu inferenci a třeba rozpoznávání videa, obrázků, nebo analýza videa, rozpoznání obrázků v nějaký obrovský míře, tak můžete vlastně pomocí Kubernetes technologie to roztáhnout přes celou infrastrukturu. Takže byste řekli, teďka já potřebuju tady sledovat a na letiště vystopovat ztracené dítě podle nějakých věcí a potřebuji početní výkon na tu inferenci, na zpracování těch X videí. Tak to můžete v podstatě tady tím jakoby zapnout, je tam automatizace, která vám dokáže na těch serverů vydeployovat ten engine na to rozpoznávání. A v tom je vlastně tady to celý zahrnutý. Takže vy to můžete udělat i ručně, vy můžete vlastně nasadit si x těch serverů pro analýzu videa, ale tady to jako dělá automaticky, ty kódy tam jsou, ty skripty tam jsou takový, aby to dělali vlastně, a vy si jenom potom určujete, jakou část infrastruktury použiju na tu danou úlohu. Jenom prostě kolečkem si řeknete, teďka chci, aby to bylo rychlejc. A kdo třeba sleduje Jensena Huanga, toho CEO, generálního ředitele NVIDIA, tak on to rád ukazuje, je tam takový ten případ, jak když to dělá na CPUčkách, rozpoznávání obrázků, Kitek to má, on to má ten skitky, tak vlastně na CPUčkách, já nevím, co vteřinu rozpozná 5-6 Kitek a řekne, co to je konkrétně za tu květinu. Když to nasadí na GPUčku, tak má jenom desítky obrázků, no a pak tam má otočí kolečkem, nasadí to na celou infrastrukturu třeba 20-50 serverů s GPUčkama a najednou tam se dostane na rozpoznávání tisíce obrázků za vteřinu. Když ten výkon potřebuje, otočí kolečkem, má tam ten výkon. Tak to je ten NVIDIA RT Hyperscale. Kombinace Dockeru a Kubernetes.
K tomu Rapids, zase kdo z vás vlastně dělá takový ten klasický machine learning a jsou tady věci, používá Pandas, používá ten SkyKit Learn, je tady Humpy, Python samozřejmě, to je takový ten klasický model, který vznikl za poslední možná 20 let, který se používá tady v té oblasti toho tradičního machine learningu. Jo, to je vlastně to nahoře, taková ta základní sada, která se jede. Ten Rapids přichází s tím, že vlastně tady to celé zabaluje do vlastně jednoho velkého balíku. Jsou tam další knihovny, které v podstatě vycházejí z těch tradičních nástrojů, pracuje se s nimi stejně, se stejným programovacím jazyky a jako stejným myšlením, jenom je to akcelerovaný na úrovni těch grafických akcelerátorů. Jo, takže to, co jako by tam trochu chybělo a doplníme celý portfolio, tak je tady shrnutý nad tím Python, Rapids, vrstva několika speciálních knihoven pro třeba machine learning, data frame. Vedle toho je třeba ten QDNN, kdy vy tam krásně můžete použít ty algoritmy toho deep learningu. Samozřejmě pod tím je CUDA a pod tím je docela hezky zpracovaný Apache Arrow. Takže takový jeden velký balík. A zase tím, že to máte v tom jedný dokrový image, tak to můžete jednoduše lehce používat. Jensen říká, že víceméně dneska vědci používají nějaké tradiční algoritmy a programují do budoucna, že to víc budou směřovat do oblasti té data science a vlastně to, jak budou zpracovat třeba výstupy z těch experimentů, tak bude víc oblasti toho machine learningu a právě tady ty nástroje k tomu mají sloužit a akcelerovat je na NVIDIA technologií. Tak, tady jsou potom popsané jednotlivé technologie, pokud vás zajímají. A určitě bych zmínil i DeepStream, což je další věc, která je docela zajímavá. To je vlastně přímo prostředí, která NVIDIA má pro ten inferencing a zpracování právě těch věcí z kamer a z videa. Takže je to relativně nová věc, ale zase ten, kdo se s tím jakoby setkal a my jsme nějaké věci testovali, říkali, že to je super věc, která dokáže zase urychlit a hlavně ten hardware využít, který máte. Jo? Co je to o tom mít k dispozici software, který se jednoduše používá a vy využijete tu brutální sílu toho hardwareu, který tam je. Protože DeepStream stojí za povšimnutí. No, mám tady pár zkušeností s testováním. My vlastně máme tady tu DGX Stationu, tam jsou 4 ty V100 a vlastně půjčujeme zákazníkům a tam je jedna napadlo mě podělit se s vámi zkušenosti, který s tím máme. Jednak jednoduchá instalace. Jo, to, že vlastně přijdem k zákazníkovi, každý zákazník je jiný, my to tam přineseme, dáme tam teda novou image, aby tam byly nový data, je to nahraný rychle, zákazník se tam stáhne ty frameworky, který potřebuje a dokáže nad tím jet. Tak to je super. A třeba příprava toho testování tak je strašně jednoduchá. Jo, ty předtvrdují Docker image, NGC Cloud, udělá si tam účet, stáhne si to, může. Hezký je ten tichý provoz, má tam vodní chlazení. Na co jsme ale přišli, a to je to, že vlastně spoustu zákazníků, které jsme uživatelů, nedokázali využít potenciál těch V100 karet. Oni ten svůj kód měl vlastně vyladěný nad klasickou CUDou, tím, jak prostě to časem šlo, nad těma třeba GeForceama, takže to bylo na té CUDA vrstvě, nedokázali využít potenciál těch vlastně tenzor jader. To znamená, třeba neměli ten framework nebo knihovnu, která by to dokázala využít, a takže měla drahé karty a nemohla je použít. Jo, takže ve finále skončila třeba i s tím kvadrem, protože to bylo na té CUDě, vycházelo to 5x levněji, ale ten výkon pro ty stávající aplikace, které nechtěl třeba přepisovat, tak vycházelo líp. A pak byla otázka, v jakém momentě vlastně sáhnout k použití těch nových frameworků a novým vývoji aplikací. Jo, takže to byla jedna z věcí. Tenzor jádra, nová tenzor jádra na GPUčkách. Zase když se podíváte RTX, tak má vlastně ještě nový ray tracing jádra, zase pro vizualizaci. Zase věc, která je hodně nová, která v těch RTXech tak přišla třeba pro vizualizaci, tak a renderování, ray tracing v reálném čase, tak zase moc aplikací dneska, které by to podporovali, nejsou a do budoucna to může být směr. Proto i pokud třeba dneska začínáte s nějakým projekty, podívat si určitě na ty nejnovější technologie a zkusit ten hardware využít na maximum. Další věc, kterou jsme zjistili, že vlastně ta aplikace nebyla škálovatelná na více karet. Že by ten server měl 4 tady ty karty, tak víceméně to bylo loknutí na tu jednu kartu a nevyužívala ty knihovny, které se právě starají o nasazení a rozprostření toho algoritmu na více karet. To byla další věc. A tam vlastně neuvidíte ani výhody toho NVLink rozhraní. Ten NVLink je vlastně rychlý rozhraní 300 gigabitů za vteřinu. Rychlejší než PCI, jo, takže tam, pokud ty karty máte v PCI sběrnicích, tak jste nějakým způsobem limitováni propustností PCI sběrnice. Proto NVIDIA udělala tady v těch kartách ten speciální svůj NVLink a propojili ty karty rychlejc. Jo. Takže ty algoritmy nedokázaly využít NVLink. No a další věc byla, že ty grafické paměti najednou bylo tolik,
že ta aplikace taky nedokázala využít, nebo ty modely byly prostě menší, takže vlastně nedokázala ani ukázat sílu těch karet ve větší grafické paměti těch čipů. Jo, to byla zase jeden ze závěrů toho testování. No, a pak tu mám zase věc, která se týká NVIDIA a podpora EDU programů pro vysoké školy, pro ústavy akademii věd. A tady jednak jsou speciální vlastně slevy na ty jejich produkty. Jednak dává i speciální slevy na ty karty. To znamená na ty V100, tak jako EDU zákazník máte vlastně nárok na ty slevy. Je to jakási kompenzace za ten tlak posunout to do té oblasti Tesla, karet, nebo na ty nejvyšší kvadrokarty zase, je tam sleva. Ty ceny berte jako orientačně, kde se asi s těmi slevami pohybujeme. Jinak NVIDIA obecně nedává slevy komerčním zákazníkům. Taky jsme k tomu přišli, prodávali jsme to a bylo to velká diskuse. My říkali, no tam není jako levnější cena, tady to je prostě cena, kterou za toto prodáváme. A ty zákazníci to od nich kupujou i bez těch slev, a s tou podporou, takže teda aspoň ten akademický svět 30% sleva proti listovým cenám. Jsou tady slevy, to zmíním, to je ten Jetson AGX, to jsou vlastně ty development kity na ta koncová zařízení. Takže pokud třeba máte nebo děláte věci se samoředitelnými auty, tak přímo NVIDIA má vlastně krabičku, kam jenom napojíte senzory, radary, lidary, kamery a ona ty věci dokáže v tom autě, tak vlastně i to základ toho samoředitelného auta a pro EDU tak nabízí tady zlevněnější development kity. A nebo právě pro ty kamery nebo ta koncová zařízení zase existuje Jetson, malá kartička, která bere málo energie, ale dokáže zpracovávat ty v datacentru nastaví neuronové sítě, tak dokážete tady na těch kartičkách zpracovávat. A potom možnost testování karet, pokud byste chtěli si ty věci, tak ať tu DGX Stationu 4 karty, V100, T4, tak nabízí pro oskoušení a testování. Tak a možná úplně poslední věc, mám tam ještě pár minutek, tak zmíním konferenci, možná jste na ní i byli, jsou to vlastně, NVIDIA dělá svoje GPU technology konference, kde jsou ty nejnovější novinky. Je tam vždycky, a to mi se hrozně líbí, pokud se podívám na svět toho IT, tak rozhodně Jensen Huang jako generální ředitel, tak patří mezi nejcharizmatičtější osobnosti toho IT světa. NVIDIA vede strašně dlouho, určuje směr a pokud byste měli někdy příležitost podívat se na jeho přednášku, je to určitě zážitek. A hlavně vidíte, že přesně to budoucnost, kterou on tam říká, tak se jim daří i vlastně postupně tak mít karty, mít prostředí a mít hlavně srovnaný. To je skvělý. Na těch konferencích, proč to zmiňuji tady, tak je vlastně možnost prezentovat, pokud máte nějaký zajímavý projekt nebo něco, s čím se pochlubit, tak oni vlastně jsou ochotní a je tam spoustu částí, jednak na prezentaci, jednak je tam část, kde tady ty projekty se prezentují, tak určitě dejte vědět, my vlastně jsme s kolegy, kteří schvalují ten program na GTC do Mnichova, to se koná v říjnu, takže teďka je docela dost času, pokud byste měli něco zajímavého a chtěli se s ním pochlubit, v rámci propagace a ten Jensen je skvělý, že tam potom chodí po těch stánkách, když se mu něco líbí, tak se tam s tím jako lidma baví, udělá se s tím fotku a je to jakoby hezká věc, jak o ten svůj projekt, pokud třeba je na těch GPUčkách akcelerovaný, nebo je to nějaká hezká věc v oblasti umělé inteligence, tak se s tím pochlubit. Takže to je další možnost, jak samozřejmě navštívit zdroj mnoha nápadů. Tam vidíte, jezdí tam ty samoředitelné auta kolem, byl tam samozřejmě ten kamion třeba, jo, je tam spoustu těch jako věcí budoucnosti, drony tam vlítají a to tak, je to hezká věc, kde nasbírat spoustu inspirací. To je za mě vše, mám ještě nějaký čas, ale možná nechám prostor pro dotazy. Tak, Otázka je o tom, ty GeForce karty, že jsou limity na nákupy a že jsou jako levnější a že vlastně nemáte potom peníze koupit si ty dražší věci. No, je to tak, vlastně tady v té, ta T4, tak z těch Tesel taky nejlevnější, ale s tou cenou tak se moc nic nedostaneme, jo. Ta cena politika tam z těch programů a ani tam nějaké další slevy, které by tam byly pro akademický svět nad rámec, tak té čtyřku zrovna ještě nejsou. Ale je to úplně nová karta. Ty programy ještě vycházejí každý kvartál, jo, od NVIDIA, takže teďka jsem začal nový fiskální rok, tam jsem teďka tady v tom kvartálu ji neviděl, ale je možný, že postupně tam třeba přijde a pak se dostaneme na cenu, která může být levnější, jo. Ale jako, jak to koupit levnějc, tak mě moc nenapadá. Jasně.
No, odpovědí je právě v té workstationě na vyzkoušení mít to v té pracovní stanici, abych neporušoval ta pravidla a mít tam třeba tu 2080 tajíčko, to je to nejvýkonnější, co je. Pak tam je ten Titan, jo, který zase je karta, já jsem ji tam moc nezmiňoval, protože zase Nvidia na něm má takovou speciální politiku, je to limitovaný na počet kusů, jo, a i ta dostupnost je taková horší. Takže možná Titan je někde položený mezi tou, a tak jako už potom cenově jdou výš, to by možná mohla být karta, a zase je to karta, která je spíš do workstationy nebo PCčka. Jo, takže jakoby v oblasti těch, ono se dá samozřejmě jako na nižších kartách to zkoušet. Ta jsem koukal, 2080 bylo 28, to je po 30 tisíc, jo. Ale je to mít to v té workstationě nebo v nějakém PCčku do serveru. Na druhou stranu zase je to diskuse, spoustu lidí a i v Čechách, i potom, co vyšlo to oznámení, tak prostě si to kupují. Jo. Ten hardware vy si jakoby koupit můžete, Nvidia vám nezakáže si ten hardware koupit a říká v okamžiku, když jste na to dáte ten driver, tak vlastně tady to porušujete. Koupit asi nikdo vám to úplně nezakáže. Zase byly diskuse a Nvidia ne, že by to vám dala s razítkem, že to můžete používat, ale tvářili se relativně jako benevolentně v tom, že prostě to, ale to je takový to, jako že jste jako na hraně toho, jo, ale asi ta 2080. Pak to je v pohodě, pak tam není vůbec žádný problém. Jo, tam je to prostě datacentrum nasazení a tam ještě je, když to nepoužíváte jako na blockchain, tam paradoxně to jako dovolí používat ty karty, tak jo, ale pokud máte v PCčku, tak to vůbec není problém testování. Tam se fakt týká jenom datového centra a tady toho.